Já jsem Honza Povýšel, fotím pod vodou, protože 22 let dělám závodně paralympijské plavání a prostě mě to přivedlo k tomu, že jsem začal fotit pod vodou. Proč ukazuju tuhle tu fotku zrovna? No to s touhle fotkou všechno začalo. Já jsem ji udělal někdy v roce 2008, kdy jsme trénovali na Peking. A tahle fotka vznikla tehdy na takový malinkatý Olympus, nějaký míčko podvodní, úplně fakt takováhle hračka, taková krabička, mělo to horší výstup, než má můj dnešní telefon. Takže, ale touhle fotku to vlastně úplně všechno začalo a díky tady té fotce jsem se pak tomu začal věnovat trošičku víc naplno. Ta fotka je teďkon, když tak ke koupení na příběhy fotek.cz a podpoříte tím i Dobrýho Anděla. Nevím, kdo ji tam vybral, jestli Alžběta Jungrová nebo takový někdo se ji tam vybral do toho jejich výběru. A ten příběh za tou fotkou je vlastně napůl smutný, napůl krásný. Ta slečna vpravo bohužel zemřela, protože bojovala s rakovinou. A ta slečna vlevo se potom z plavkyně přeorientovala na cyklistiku a v Londýně 2012 udělala stříbrnou medaili a myslím, že teď je těhotná a čeká s přítelem rodinu. Tak, tím to všechno začalo a já tady pak vezmu ten celý zbytek. Nekoukejte na to, že ty fotky nejsou nějak seřazený, možná tam bude některá i dvakrát, tady třeba vidím, že mám něco dvakrát. Tak na to moc nekoukejte a já tady ještě vyházím ty složky, aby se nám to nezobrazovalo. Tak. Blá, proč tady není preview? Tady je. Tak. Fotka pod vodou má několik svých specifik a já se přiznám, že mě až tak ta technika nebo ta práce s tím až tak moc nezajímá. Mě zajímá, jestli mi vydrží foťák suchej za tu dobu, co to dělám. Tak jsem utopil 1Dčko Marka 4, 5Dčko Marka 2, jednu Fujinu a ještě jsem pak kamarádovi utopil nějakýho Nikona. Takže dávejte si fakt bacha na to, když ty fotky, když ten foťák dáváte do pouzdra. Nebo vůbec obecně, protože s vodou není žádná legrace, není to levná sranda potom. Ale je to strašně zábavný. Fakt, jestli vás to někoho baví, nebo chcete se to vyzkoušet, dneska to ukážu ještě potom, dneska jsou tak chytrý telefony, že 90% telefonů už se dá vzít pod vodu a klidně se s tím dá prostě pod tou vodou fotit bez jakéhokoliv pouzdra, bez všeho. Já ty nahý holky fotím trošku víc, častěji, ale ne každá se chce ukazovat. Tato slečna třeba, tak ta se ukazuje docela ráda naštěstí. A je z toho vidět, to je někdy 2012, takže ta technika ještě asi nebyla úplně taková, jaká by měla být. A je to strašně, strašně zrnitý na té obrazovce. Teda, no. A tak to snad, vadí vám to někomu? Nevadí, tak je to dobrý. Já jsem začínal s... Já ho tady najdu. Já tam tu fotku někde totiž i mám. No, klasika. Začínal jsem s takovýhlema pouzdrama. S těma úplně základníma, úplně obyčejný takovýhle plastový pouzdro od Decapacu. Když jsem teda v tom utopil asi třetí nebo čtvrtý foťák, tak jsem si řekl, že je na čase prostě přejít na pevný pouzdro. Teď mám takovýhle základní jenom... Není to úplně drahý, dá se pořídit z Ameriky dohromady asi za 25 000, takže to není tak strašlivá cena na to, abyste do toho nemohli dát prostě potom foťák. Má pár nevýhod, protože třeba Fujifilm, bohužel na který fotím teď, tak nemá ovládání clony ze zadu, ale i s tím se dá potom ze všem pracovat. Tak, tohle to schováme, to mi už nepotřebujete. Proč to tam je pořád? To nevadí. Tak. Kdyby vás cokoliv napadlo, jak se na cokoliv ptejte. Jestli vás zajímá, na co fotím, jakože to vždycky zajímá každýho, tak teď momentálně fotím na X-T2 od Fujifilmu a mám jeden jediný objektiv a používám 23 mm, což je po přepočtu nějakých 35-30 mm. Úplně ideální ohnisko i na takovýhle focení. 90% těch fotek vznikalo na 24 nebo na 16 mm. Tohle to je, myslím, na 24. Na full frameu. Tehdy jsem ještě fotil s nějakým Canonem, takže... A ten jsem pak teda taky ještě utopil. No. Každý ten foťák si dá třeba zachránit, ale... Já nevím, to už jste viděli. Já strašně nerad upravuju fotky. Jo? Jakmile mi fotka trvá díl jak 5 minut, tak to vezmu a zahodím. Jo?
Takže k tomu vám potom třeba jaký nic moc neřeknu, proč po to budou fotím černobíle. A ta barva je taková hodně specifická, bere vám to hodně červený spektrum, čím jste hloubš, čím méně tam toho červeného spektra je. A já to prostě nerad doupravuju, takže proto jsou pro mě jednodušší, když ty fotky jsou černobíle. Tady je třeba vidět, tam to mám dokonce ještě obalený nějakou páskou, prostě aby mě nesluží, mi tam fakt jako nenatečeno. Tak to myslím, že byly fotky pro Fujifilm, tam už mám nějakou X-T1 tady v tom tehdy. To je moje žena, pardon. Tak, spousta těch fotek, které dělám, tak jsou, takže mám třeba na třetině, na polovině, v podstatě si hlídám hladinu, to je jediný, ono to vypadá dobře, lidi to mají rádi, dobře se na to kouká a je to hrozně efektní. Je to něco, co vás zaujme na první pohled, je tam ta hladina tam prostě potom je cítit a člověk se třeba řekne, že to je jako něco s tou vodou má i společného. Tohle to je shodou okolností v Českých Budějovicích v tom jejich plechovým skokanským bazénu tam. Tak. Občas se mi stává, nebo teď teda pravidelně, já fotím hlavně plavce, protože je to nejjednodušší, když si to chcete vyzkoušet, tak nemusíte schánět bazén, nemusíte se skoro s nikým domluvat, jenom prostě se domluvíte s těma plavcema, hele, přijdu na trénink nebo budu s váma trénovat. Uděláme tam pár fotek. Tohle je teda připravená fotka, to jsme fotili asi na čtyřikrát. Jinak je to Honza Micka, momentálně asi nejlepší Čech, co se týká chlapů v plavání. Myslím, že byl 8. na mistrovství světa loni a teď se ještě nominoval po třetí na olympijské hry na 1500 metrů volně. Nerad dělám nějaký zakázky pro firmy nebo takový něco. Já se strašně nerad domluvám s lidmi. Třeba Radek ví, tady, jak je strašně těžký se mnou na něčem domluvit. Téměř na čemkoliv. Takže já tohle to hrozně nerad dělám. Tohle je shodou okolností, teda jako to bylo placený focení, ale je to můj kamarád Ondra, on je původem horolezec a strašně chtěl fotky ve vodě. Ona je to prostě efektní, pak i ta voda, ona vám to světlo mění, jsou tam, když dobře svítí, tak ho krásně ho odráží a dá se s tím docela zajímavě potom pracovat. No samozřejmě důvod pro chlapy, proč fotím pod vodou plavkyně, že jo, tak myslím, že tohle to je jako, tohle to je docela dost jasný. Jo, ta voda, ona je prostě kouzelná v tom, že jakkoliv mizerný světlo, v ní vypadá relativně docela dobře. Když se to potom trošku s křivkama, s kontrastem dotáhne, tak to vždycky to vypadá dobře. No. To fotila sice moje žena, ale já tam mám prostě proto, abyste viděli ještě jednou, tam je to úplně obyčejný plastový pouzdro. Dá se s tím fotit, vydrží tak rok, maximálně dva, i když jste na něj hodně opatrný. Většinou se tam pak najde nějaká skorna nebo něco takového. Tohle jsme jenom zkoušeli, kdyby vás napadla takováhle věc, jako dávat vozejk pod vodu, tak se vám to minimálně 20-kilový závaží, nebo tam neudržíte. On prostě má tendenci stoupat. My jsme tehdy při tom focení ještě pak scháněli v místní posilovně, tak tam jsou vidět ty kotouče na tom ještě. A tady je to pouzdro pod vodou. Samozřejmě prostě fotit hezký holky ve vodě je skvělý. Je to zábavný, dobře to vypadá. Já teda sice říkám, fotky nerad upravu, tady ta, když není upravená, tak vypadá mizerně, ale takhle to dopadlo docela dobře. Nevím, proč to tam mám. Tejte se mě na něco. Já neumím furt jenom jako povídat. No. Nechám měření na foťáku. V podstatě mám nastavenou clonu, mám nastavený ISO a čas nechávám na foťáku. Ale já většinou předem vím, co chci. Pak uvidíme ještě nějaký, jako, co jsem dělal, i rozmazaný věci na nějaký delší čas. A to buď to pracuju s tím, že to třeba vyndám z toho pouzdra, tady bohužel teda musím vyndávat, anebo na starých, tak jsem si jenom prostě předsvakal delší čas. Jo. Já říkám, já ty technické věci moc neřeším. Jo? Já si prostě přednastavím, co já budu chtít a snažím se s tím potom moc nahýbat. Nevím, proč tam mám tyhle ty věci, ale to nevadí. Jak jsem říkal, já jsem to připravoval fakt jako včera a tady to je. Tak. A shodou okolností, díky tomu, v jakém prostředí se pohybuju, tak mám jako dost často velmi unikátní šanci fotit věci, které nikdo jiný v podstatě fotit ani nemůže. Byl jsem třeba jediný, kdo fotil v londýnském závodním bazéně na paralympiádě takovýhle věci. Nikdo jiný to tam nedělal, nikdo z těch fotografů v podstatě nemá šanci se tam dostat.
A já trošku zneužívám toho, že se prostě dostanu na takovýhle místa, kam se normální člověk skoro nedostane. No. A tady, jak jsem říkal, téměř jakýkoliv světlo se v té vodě prostě dá využít. Tohle je třeba bazén Brandýse nad Labem. To je, tam byly, nevím, no, takhle velký okna, asi 4. A v podstatě dá se říct, že to téměř stačí. Aspoň trošku světla a ta voda vám s tím něco už potom jako vždycky vymyslí. Tohle je zase úplný opak, tohle to je venku na Tenerife, kde svítilo teda až jako hodně moc. A pak je zase jako trošku problém to uclonit, nebo já nejradši mám ISO kolem 400. Většinou se i pod tou vodou, když fotím takhle jako při denním světle, tak se snažím dát těch 400, maximálně 1600. Holky pod vodou, prostě co chcete víc. Jako. Já vím, možná ještě kluky pod vodou, ale to už tolik nefotím. Říkám, ta voda, ona i potom na tom povrchu nebo při povrchu prostě dělá zajímavé věci. Tohle to je čistý klasický protisvětlo. Dějou se tam i zajímavé věci při tréninku leckdy. Když fotíte někoho i při, nebo normálně, jenom třeba když se někdo jde zaplavat, tak se tam dějou docela zajímavé věci, dá se tam najít. A je to pak jenom o té efektivitě toho záběru, jak blízko si troufnete k tomu člověkovi, až jako se dostat. Já občas dělám to, že těsně před nima, když mi připlávají, tak tam takhle nechám tu ruku s tím foťákem, nechám to na sekvenci a doufám. Jo. Častokrát prostě doufáte, že to tam bude. Já za takovýhle jedno focení, když fotím ten trénink, udělám od 300 do 1200 fotek s tím, že z toho je použitelný třeba 10. To vím předem, že prostě těch 10 fotek bude maximálně použitelný, prostě uděláte sekvenci, takováhle jedna, nevím, 2-3 vteřinová sekvence a máte tam prostě 30-40 fotek. Ale předem vím, co chci, jo, vždycky se snažím vědět jako předem, co dělám, proč to fotím a jak chci, aby to cca potom vypadalo. Ne, že by to bylo jako úplně o náhodě, ale ta sekvence je tam prostě potřebná. Ten bazén na Porlí tam uvidíte fakt často. Já nefotím skoro nikde jinde, je to asi jako nejhezčí český bazén pro mě, jak ten venkovní, tak ten vnitřní. Tohle jsem chtěl, ale přesně nevěděl, kdy mi tam Tomáš Franta skočí, tak jsem vlastně jenom to pouzdro takhle jsem ho vzal a doufal jsem takhle přes tu lajnu, že to trefím pod tou vodou. O ničem jiným to nebylo. A trefil jsem ho teda naštěstí. No. Říkám, tyhle ty poloviční půlený skrz vodu záběry jsou prostě jako efektní. Samozřejmě skoky do vody, to je, když se to povede aspoň trošku trefit, tak je to super. Ne, že bych tu barvu nedělal úplně jako rád, ale někdy prostě dává víc smysl než ta černobílá. Já jsem převážně černobílý, i foťák mám nastavený do černobílý. Takže vidím, že prostě fotím černobílá, ale tím, že fotím do RAVu, tak si ji pak můžu vyvolat klidně barevně. A dělám to docela... Poslední dobou to dělám čím dál častěji, protože mě i k tomu nutějí lidi, říkají, kdo se na tu tvoji černobílou má prostě pořád koukat. A to focení plavců je úplně ideální trénink na focení o tom téměř čehokoliv. Musíte být rychlý, musíte být pružný vůči nim. A tohle je takový oblíbený trik, prostě 90% plavců závodních umí vypouštět kroužky pod vodou. Jo, když se pak podíváte, já si to jméno nepamatuju, já vám ho najdu. Kde ho mám? Tady mám telefon. Tak je to oblíbený takovej záběr, jak on se jmenuje, Mike Lewis, fantastický americký fotograf, který fotí pro Arenu, pro Speedo, pro Adidas, fotí americký plavecký národní tým a další, tak ten tyhle ty záběry používá jako docela často a docela rád, prostě protože je to efektní. Nikdo to moc nezná a dobře se na to kouká potom. Jo, pak oni jsou třeba schopní těch pár vypustit a ještě vám tím začnou proplavávat, to já bohužel jako tady nechytnu, protože se nám to úplně nevedlo a bylo to docela dost hluboký, takže ze 3 metrů se pak docela blbě dostává. No to skáče pomalejš, než bych chtěl. Já... Jo. Je dobrý, když ten model nebo ta modelka umí plavat. My jsme jednou fotili nějakou kolekci šatů pod vodou a ta slečna, co přišla, tak řekla, že neumí plavat a bojí se potopit hlavu pod vodu. Bylo to velmi vtipný, měli jsme půjčení na 2 hodiny podolí, tehdy po zavíračce a vlastně jsme nakonec trošku zoufale, až paní, kterou tehdy tam byla nějaká návrhářka, tak jí jsme pak museli vzít do vody chudinku malou,
Jo, tohle je přesně ten případ, kdy slečna sice má ráda vodu, ráda plave, ale neumí se třeba potopit. To je další problém. Ona prostě zoufale se snažila držet pod hladinou a vůbec jí to nešlo. Bylo to hrozně vtipný. Tak, vypadá to efektně. To je Kuba Ouvín, nevím, možná ho někdo znáte jako moderátora, kluk, který ještě mimo jiné jezdí downhill a podobné věci. Holky pod vodou. Kuba. Jo, když ten člověk umí takovýhle věci, jako když se prostě lehne, sedne pod vodou, tak je to úplně geniální potom a je to skvělý. Tahle fotka je tam z toho prostého důvodu, že mě před rokem a půl zavolali z Bezfrází. Kdybyste někdo neznal, tak Bezfrází je skvělý český projekt o sportu, o příběhu sportovců. A tohle je Lukáš Mensátor, brankář Karlových Varů, který se celý život trápil tím, že při kterýmkoliv zápase se tak strašně potil, až z toho dostával křeče. On prostě dokázal potit třeba jako 10 litrů. Úplně v pohodě. Doktoři nevěděli, co s tím. A mě pak napadlo, že vlastně je úplně skvělý vlastně brankáři vzít do vody. Původní plán byl teda, že tam dáme i branku a Lukáš, že tam dáme i v betonech a ve všem. Pak mi naštěstí docvaklo, že je to kravina, prostě protože bychom ho s těma betonama nikdy nevyndali. Betony se vám nacucají takovým způsobem, až to nebude hezký. A tohle to Lukáš zrovna teda není. Ale i takovýhle záběry se tam prostě pak dají udělat. No. Když trošku víte, co je dobrý, tak je umět, abyste i vy jako fotograf aspoň trošku ideálně uměli plavat nebo aspoň znášet se jako ve vodě pod tou vodou, protože prostě do toho hledáčku je lepší. Nebo já třeba nerad fotím přes displej, někdo na to fotí celkem rád, celkem pravidelně. A já prostě nerad fotím přes displej a moc mi to ani nejde. Jo, tady přesně, tak jsme teda říkali, že je lepší dát tam jenom v té masce, že to není takovej nesmysl. Já říkám, oni jsou bohužel trošku namíchaný, ale to nevadí. Já mám ve svých archivech dost zásadní bordel a než bych to všechno předělal, tak to je tak na rok práce. Občas se vám třeba může stát, že vám někdo i dá zakázku na to, abyste fotili takovýhle věci, jako je vybavení plavecký. Tady třeba jde o ty malinkatý packy vepředu, které se používají kvůli záběru a kvůli síle prstů. Myslím, že to ještě pořád nepoužili. Tejte se mě, já už nevím, o čem mám mluvit. A tohle je potom ta výsledná fotka, co jsme pak s Lukášem udělali. Myslím, že to je asi jedna z mých... Nebo já tu fotku mám tak rád, až si říkám, že to je jako jedna z mých nejlepších a jestli se vám někomu nelíbí, tak máte smůlu, protože mě se strašně líbí. Takže asi tak. A tohle je potom jeho žena, ještě Jana, to je hlavní fotografka bez frází. Tak jenom si chtěla taky nechat udělat fotky. Samozřejmě i to chlapské tělo pod tou vodou vypadá dobře. Zvlášť jako to plavecký, když je takovýmhle způsobem postavený. A bublinky, samozřejmě bublinky, to je základ. Někdy máte kliku, že jste v bazéně úplně sami, což je pak taky skvělý. Znakový start. Bohužel, já dost často tím, že plavání má nevýhodu, hlavně teda v České republice, že prostě ty plavci ten bazén nemají sami pro sebe. Vždycky vám tam straší nějaká veřejnost někde. Takže prostě musíte počítat s tím, že tam prostě v pozadí ty nohy, ruce, cizí prostě budete mít a občas se s tím nedá nic moc ani dělat. Tohle je Jakub Santo z České televize. Ten si chtěl taky nechat udělat nějaký podvodní fotky. A protože on je shodou okolností bývalý plavec, respektive bývalý plavec, kdysi dávno, asi 30 let zpátky, plaval dokonce v Moskvě za CSKA, ale asi jenom rok a půl tam vydržel, protože zjistil, že jejich tréninkové metody jsou k nesnesení a nedají se prostě jako vydržet. Tak, to je pořád Jakub, pořád. A tohle to je venkovní, tohle to byla venkovní skokanský. Čím ten bazén je hlubší a čím má jako čistší vodu, tím je to jednodušší na focení. Tady třeba v Čechách máme trošku smůlu s tím, že ty přírodní vody, ty lomy a podobně, tak tam vidíte maximálně třeba na 2-3 metry a jste rádi. A s tím foťákem já tam úplně nerad lezu, protože nepoužívám záblesky. Já teda světla nepoužívám skoro vůbec ani když fotím normálně, ale pod vodou třeba záblesk vlastně nepoužívám taky vůbec. Spoléhám se prostě na denní světlo, na to zůstatkové, co tam mám. A většinou mi to stačí.
Tohle je jenom takový důkaz toho, že nejenom jako v té vodě a přímo jako pod vodou a tak, tak se dají najít zajímavý záběry na těch bazénech. Podolí má obrovskou výhru. Já vám to prozradím. Kolem 3., 4. hodiny tam začne takhle geniálně svítit. A je to prostě úplně, úplně skvělý. Tak, plavci. Tohle bylo docela zajímavý focení. Jsem fotil pro Bohemku pražskou. A měli jsme zase kliku, bylo to okolo 4. hodiny a začalo na tam takhle parádně svítit a to zůstatkové světlo a ty pruhy, co prostě ta struktura, co ta voda umí vytvořit z toho světla, tak jsou úplně pak geniální. Možná jako někdo by z toho dokázal vytřískat víc. Já jako, mně stačí to, co z toho dokážu, aspoň tímhle způsobem. Potom dostat. Tohle je Bára Závadová při nějakém tréninku. No, tohle tam mám prostě, tahle ta fotka je tam vlastně jenom proto, ten pohyb není úplně dobrý, ta povoza taky ne, ale prostě jenom proto, co to světlo umí v té vodě udělat, když je takhle hezky jako prosvícená. No. Tak, samozřejmě pak tam jsou takový ty. Dál. Dejte se mě na něco, dejte mi otázku, prosím, dejte mi otázku, už nevím, o čem mám mluvit. Dejte mi otázku, aspoň nějakou. Co budete teď fotit? Měl jsem fotit zítra svatební fotky pod vodou. Slečna si vymyslela, že mají rodinný bazén docela velký, že by chtěla mít svatební fotky pod vodou. Akorát mi včera napsala, že jim se lehala filtrace a voda je fialová, tak prosím vás, hlídejte si filtry. Ať pak máte v čem fotit, ono to není úplně dobrý. No, on ten bazén měl asi 19 stupňů, to by se tak na tu půl hoďku, já bych si asi vzal neoprén, tak bych tam třeba hoďku vydržel, ona by si musela chodit pro něco. Tohle to je fakt jako úplně na hladině v podstatě položený objektiv. Plavci. Má to... Co? Ne, já fotím na nádech. No, nahoru, dolů v podstatě, no. Ale tak ono se dá, člověk se rozdechá, vydrží klidně jako minutu, se tam pod tou vodou vydržet dá. Když je pak člověk trénovaný, dělá nějakou statickou apnoe nebo něco podobného, tak se tam dá ty 2-3 minuty relativně jako v pohodě vydržet. Je to stejný trénink jako cokoliv jiného. To focení pod vodou při tom denním světle má obrovskou nevýhodu. Je tam strašně často prostě takhle brutální protisvětlo. Jo, to je jako jediný, co já na tom úplně nemám rád. Ale jinak to mám moc rád. Tak. Jo. Já mám teď jediný, který používám, a to je 23 mm 2.0 od Fujinonu. Já nepoužívám skoro nic. Ještě jsem testoval 16, tu novou, tu malou, a ta je teda fantastická taky. Jo. Čím je ten objektiv širší, já mám rád i ohniska kolem 24 až těch 30 mm. A to je potom úplně... Tahle fotka je hrozně zajímavá tím, že ta je fakt dělaná na telefon. To je na Huawei na P20. A to jsem říkal teda jako... To už začíná vypadat jako foťák a začíná to dělat jako dobrý, docela zajímavý věci, no. Ona v barvě vypadá trošku líp, já přece jenom, jak říkám, tu barvu moc úplně nemusím, no. Bublinky, samozřejmě bublinky, to je základ mít co nejvíc bublinek. Ono to vypadá dobře a když jsou takhle prosvícený, vypadá to pak ještě líp. Co bývá docela často problém, tak je, aby vás nechali někde fotit právě věci, jako jsou ve oblečení a v podobném. Já už třeba vlastně rok scháním bazén v Praze, kdyby mě nechali fotit zadarmo takhle. Oni by mě nechali fotit samozřejmě v Česlicích nebo někde jinde, ale tam je to bohužel všude prostě potom placený. A do toho se mi úplně nechce tím, že nedělám komerční zakázky. Tak se mi to úplně nechce. Ale tohle, to, jo, tady jsem si půjčoval světla. Tohle to byla série pro Spartu Praha, kdy oni chtěli, a já to nemám celý, jo, mám. On je pravidelně každý rok je nějaký, jmenuje se to den, Světový den vody, tak Sparta tomu chtěla jako taky dát nějaký podtext. Tak jsem si říkal teda, že s těm Spartanům trošku pomůžu, i když sám jsem slávista, a spíš jako než aby vyhrála Sparta, tak budu radši, když vyhráje Plzeň nebo kdokoliv jiný. Ale mě na tom zaujalo to, že prostě řekli, hele, bude to jenom tvoje práce, řekni, ty si vymysli, co chceš, my to prostě berem. Potopit míč fotbalovej, jo.
Museli jsme ho rozříznout, naplnit vodou a trošku písku, aby nám držel v té vodě. Bylo to docela vtipný, no. Ale tohle to teda se přiznám, tohle to je svícený dvěma filmovými světlama, myslím, že to byly nějaký 250 od Ary, nebo od někoho takového. Takže, protože tady v tom bazénu, to je na Strahově v Praze, tak tam prostě světlo není téměř vůbec žádný. Tam je to jako úplně, úplně marný, tam nesvítí žádný denní světlo a fotit to jenom na zářivky se mi fakt nechtělo. A tohle focení, to si možná pak budu vracet, bylo hrozně vtipný. My jsme původně měli fotit venku, ono skoro nesvítilo, bylo pod mrakem. Kam, hele, tak půjdeme dovnitř, uvidíme, co vymyslím, než byla zima. Takže jsme šli dovnitř. A v tu chvíli, kdy jsme vlezli do vody, tak přesně na ten kraj bazénu začalo svítit sluníčko úplně neuvěřitelným způsobem, protože tam šly proudy světla úplně, úplně fenomenální. A ty fotky pak dopadly skvěle. Já sebou foťák i to pouzdro tahám téměř neustále. V podstatě není den, kdy bych ho sebou neměl. Když třeba fotku neudělám, nedám ten foťák do pouzdra, nic podobného. Ale tady shodou okolností byly holky akvabely a tohle to je trénink českých akvabel na mistrovství Evropy juniorů právě na Podolí. A vedle něj byla natažená tréninková dráha. Takže jsem tam vyhodil asi 3 lidi od kraje dráhy, aby mi nepřekáželi. Byli trošku naštvaní, ale pak teda pochopili, jako, co tam dělám a proč to dělám. A myslím, že focení akvabel pod vodou je jedna z nejhezčích věcí, který se prostě můžete dostat navíc takhle k tomu synchronizovanému. To je úplně, úplně skvělá věc potom. Jo, to je ještě dodatek potom k té Spartě. Kdybyste chtěli vidět jako extrémní bordel v archivu, tak já vám někdy půjčím svoje 4 harddisky a myslím, že se budete docela smát, jak to tam vypadá. Jo, tohle to je, ona je teda, Kristýne navíc teda ještě jako bývalá akvabela, teď momentální triatlonistka, že se v té vodě prostě umí pohybovat, ví, co tam dělá a jakmile ten člověk prostě, je to stejný jako s modelkou, která se umí hejbat v ateliéru nebo kdekoliv jinde, tak to vždycky prostě bude vypadat líp. A navíc teda to světlo do toho bylo, to bylo úplně, úplně, úplně zázračný potom. Tak, to je zase ta Sparta ještě pořád. Tohle zase většinou někde visím na půl okolo dráhy nebo něčeho podobného. A zase je to z vody. Jo, ty fotky všechny v podstatě jsou focený jako ve vodě nebo pod vodou. Tak, no a pak, když vám takhle svítí, tak samozřejmě něco vás napadne jako lepšího, než tam dělat něco takovéhohle. Zase ten půlenej záběr, jo, ono to je prostě strašně efektní a strašně, strašně efektivní, potom lidi na to rádi koukají. A já to už občas potom jako docela nerad fotím, protože mi to přijde až zbytečný. Jo, když říkám, že nerad upravuju fotky, jo, tak tohle to je prostě pak brutálně přetažený zrovna ode mě. Tak na to pokud možno moc nekoukejte, ale tohle to jsou fotky z 1Dčka Marka Dvojky od Canonu, což je 12 let starý foťák a pořád z toho jdou vytáhnout ještě jako docela zajímavý věci potom. A tady je přesně to, jak jste se ptala, jak měřím nebo jak to, tak tady si pak jako prodlužuju expozici tím, že ale přetlačím mat slonu a já obecně mám radši jako preferenci clony než preferenci času. Vždycky říkám, že čas udržím skoro jakýkoliv a je mi jedno, jestli to mázlí nebo není, naopak tady jsem třeba chtěl ještě, aby to bylo jako rozmazaný. A samozřejmě dobrý, když máte vyčištěný čip, jo, ne, máte jako prase, jako já. Dejte mi nějakou otázku. Domůže vás to nalákat? Strašně, teď dokonce plánuju s majitelem tady té firmy, to je Aquatech Imaging Solution, to jsou Američani z pobřeží, tam někde u San Francisca. Tak teď jsme vymýšleli, že by mě kluci vzali sebou, buď to na Maledivy, nebo něco takového. Bohužel ta nákladnost je jako tak extrémní pro ně, že tam radši vezmu někoho z Ameriky, než aby tam tahali jako jedinýho Čecha, který s nima fotí. I když jsem pro ně nějakým způsobem zajímavý, tak prostě radši tam vezmou Američana, než aby platili horentní částky za mě. Tak. Nějaký takový ty hrátky s dlouhým časem a podobný věci tam jdou samozřejmě pak dělat taky na takhle klidné věci. Tím se vracím k té fotce, co tam je ta trenérka na tom břehu.
Tak ono, i ty trenéři jsou prostě potom nějakým způsobem zajímavý a to dění okolo vody, okolo bazénu může být taky docela, docela dost zajímavý. A i proto říkám, když se mě někdo ptá, jestli nechci fotit taky něco jiného, tak říkám, že vlastně toho mám ještě tolik na nafocení, že už se mi ani nechce, že se mi ani vlastně nechce ještě vymýšlet něco nového, co bych mohl dělat, protože tady toho mám prostě strašně, strašně moc ještě před sebou. No. Ono to trošku, já jsem tady jsem se nechával inspirovat malinko Romanem Seikotem, který s podobnou sérií, když trošku jinou, když si dávno vyhrál WordPress foto, ale ta se ještě bude potom dodělávat, protože tam je práce na ní na další minimálně rok. No tím bychom mohli skončit, ne? Já hezky pozdravím. Ne, dobře, tak ještě něco. Máte jako hlavní přirost tohle? Ne, to je můj koníček. Já závodně plavu, tak já se živím jako tímhle, nebo živím. Ještě furt přežívám. Ještě furt přežívám po 20 letech svého plavání, tak tohle to mám jenom jako svůj oblíbený koníček. Já jsem to říkal, já se nerad živím tím, že musím s někým komunikovat. Tady prostě řeknu, hele kluci, budu tady fotit a oni jsou s tím úplně v pohodě. Tahle fotka je dělaná na iPhone nějaký pětkovej dokonce v pouzdře tehdy. Měl jsem půjčený nějaký pevný pouzdro. A myslím, že dokonce někde na nějakým megapixelu nebo na něčem takovém tak vyhrála v nějaký soutěži. Strašně nerad soutěžím, tak a mějte se krásně. Strašně nerad soutěžím, strašně nerad, protože já těch děsně nerad prohrávám. A proto nerad soutěžím, protože pak si říkám, že ta moje fotka prostě musí vyhrát a ona nevyhraje. A já jsem pak hrozně zklamaný a nesou to těžce já a nesou to těžce lidi okolo mě, protože to potom si říkám, tyhle, proč to nevyhrálo? Ta fotka je prostě lepší než ta, co vyhrála. Tam má to takhle všichni. Tak a tohle to tady mám jenom proto, že fakt chci ukázat, tohle je shodou okolností, já to mám od nich půjčený, takže nekoukejte na to, iPhony to umějí taky, umí to myslím i některý Samsungy, ale že prostě i s tím telefonem se dá udělat jako zajímavá věc, dá se s tím prostě fotit i v té vodě a pod vodou, nepotřebujete horentní částky za foťáky a za obaly. Nicméně ty telefony mají pořád tu nevýhodu, že prostě nejsou čistě podvodní a vydrží pod tou vodou jenom chvilku. Nemůžete s tím třeba do větší hloubky, jak nerad s tím chodím do více jak 2 metrů a i tak jsem tam nerad díl, jak já nevím, 30 vteřin. Jo, nedělá to tomu telefonu úplně dobře. Tak to máte jenom k tomu, abyste si nemysleli, že je prostě potřeba mít vybavení za 100 tisíce. Pokud nechcete se potápět do nějakých více třeba 10-20 metrů, protože pak už potřebujete se speciální pouzdro a ty pouzdra se pak pohybují od $2,500 vejš a není už to úplně legrace, navíc tam čím větší hloubce jste, tím potom potřebujete víc světla a tam už se pak prostě hodí mít ty záblesky a podobné věci. Tak já ještě přemýšlím, co mám tady, jestli vám to budu... No, tohle to je taková série z Berlína, ze závodu, není ještě úplně, myslím, dodělaná. Ale jak říkám, prostě mám výhodu v tom, že s tím, že dělám to paralympijské plavání, tak prostě vidím věci, který ten obyčejný fotograf, nebo i ten fotograf, který tam je třeba najatý, tak prostě se k tomu nedostane a nemá šanci takovýhle věci potom fotit. No. Je to takový částečně polosportovní, polosociální dokument v uvozovkách, ale neberu to nějak jako extrémně. Tohle to není to, co bych jako dělal. Tohle bylo hrozně vtipný. Já nevím, jestli byl z Hongkongu nebo z nějaký Číňan. A ten prostě připlaval ke mně, říká, ale udělej mi fotku pod vodou. Říkám, jo, tak já ti udělám fotku pod vodou v pohodě. Ano, ale trošku problém byl v tom, že mi zapomněl dát svoje jméno a já mu to neměl jak poslat. Takže teď jako už půl roku scháníme plavce z Hongkongu, který mu ta fotka patří. No. Já nevím, je to tam vůbec? No, není to úplně. Je trošku nevýhoda, kdybych se naučil líp zpracovávat fotky, líp to vyvolávat, tak třeba budou vypadat ještě líp, ale já už jsem na to prostě moc línej a fakt mě to hrozně nebaví.
Takže prostě už na věky zůstanu tady u toho. Tak. Ty jsi mi chtěl na něco zeptat? No? Bys mohla mít nějakou otázku? Hele? Ne, to si řeším jenom já sám, to je strašně vidět tady na tom Jakubovi. On prostě neumí plavat už. Jo. Já to vidím na první dobrou, tohle to třeba není úplně strašlivý, ale občas prostě fotíš pod vodou někoho, kdo fakt neumí plavat. A i z toho se dá něco vytřískat. Jo, vždycky to prostě, uděláš tam nějakou pózu s ním, necháš ho skočit do té vody a vždycky se z toho dá něco. Já tady možná dokonce, já bych to teda ukázal úplně neměl, to bylo takový hodně, jako, myslím, že docela soukromý focení, ale já teď přemýšlím, kde já to mám. To bude někde v exportu, tady. A kdy jsem fotil maminku se synem, kdy mi bylo řečeno, že syna, že mladý umí plavat a pak vám tam dělá takovýhle věci v té vodě. Jo. Takže nebylo to úplně ideální. Maminka plavala trošičku líp. Ale já prostě na první pohled v podstatě dokážu trefit nebo jako poznat to, jestli ten člověk jako plavat umí nebo neumí. A říkám, jakmile ten člověk plavat umí, a je to vidět třeba na těch fotkách s tou akvabelou, když se pod tou vodou umí hejbat, nebojí se toho, tak je to úplně o něčem jiným, než když vám tam takhle někdo drží nos. Jako. To je úplně asi nejhorší věc, kterou vám ten člověk v té vodě může udělat, když tam skočí. A první, co udělá, je si chytne nos a hnedka vyplave nahoru. Jo, takže pak tam máte člověka, který si takhle drží nos, všude jsou bublinky a nic jiného. Takže tohle je asi na 35. pokus a stejně ten nos pořád držel. No. Ale jak říkám, vždycky se dá něco vymyslet, ať už takovýhle protisvětlo při nějakém skoku, nebo když se vám pak takhle vynořuje. Já jsem pak vybral nějaký jiný fotky pro ně, jo. Samozřejmě nebylo to úplně tyhle lenty. Tohle to byl nějaký velký výběr, který tady vozím sebou shodou okolností, ale poznáte to třeba i na tom, jak ten člověk skočí do vody. Jo. Plavec vám skočí do vody úplně jinak než neplavec a nemá křivej střih nohama a podobné věci. No. Ale zase, jo, i z člověka, který úplně plavat neumí, tak se dá udělat celá zajímavá fotka. No. To byl příklad toho Ondřeje, ten horolezec, tak ten vlastně jako moc plavat neumí a stejně se z toho dá udělat jako zajímavá věc. No. A ono, hele, nemusíte fotit plavání zrovna. Jo. Toho člověka prostě, když máte tu šanci, tak ho do něčeho oblíknete a dáte ho pod vodu a zase to bude vypadat jako trošku jinak a trošku líp, že jo, potom. Já tady přemýšlím, jestli tady není nějaká... A ne, tohle ne. A už tady, já tady ty fotky potom nemám. No. Já některé fotky, jako bohužel, jak je mám na různých discích a podobným. Ale třeba tohle to ještě. Jo, to je taky. Tím, že prostě tohle to bylo někdy na jaře. A když se tam hezky páří z toho venkovního bazénu, tak se dá dělat krásný věci. Škoda, že jsem se měl někoho nějakého šikovného plavce. No. To bylo docela zajímavý věci z toho potom. Tohle je jenom potom samotný bazén. A i ten samotný bazén může vypadat hezky, když to vyfotí dobře. Tak, stačilo vám to, nebo chcete vědět ještě něco důležitého? Kdybyste chtěli nějaký levnější typy pouzder, Aquatech Imaging Solution, Ikelai dělají fantastický, ty jsou dostupný tady relativně běžně na téměř jakýkoliv typ foťáků jsou schopni dělat, Mikey dělá tyhle ty levnější a potom takový ty Aquatech Digital a podobný, to jsou prostě pouzdra za 70-80 tisíc a další částky, jenomže ty už mají prostě pumpičky, abyste z toho vysáhli vzduch a mohli jste do těch 20, 30, 40, 50 metrů, když už se potápíte potom takhle hluboko. Nevím, jestli chcete nějaký tipy na fotografii podvodní v Čechách, jich pár je. Já si bohužel zásadně nepamatuju jména, ale jsou dvě ženský, které dělají fakt skvělé věci, jedna dělá ateliérovky
A to si to myslím, že Alice Buchňáková a ta druhá potom, a to bude vodit lidi od Nikonu, protože ta fotí na Nikon a já si nepamatuju její jméno. A to jsou teda jako, to jsou masakry 4-5 světel pod vodou a v podstatě ateliér pod vodou jako potom už. A to jsou teda nádherný věci. Jinak z těch, kdo fotí plavání, tak je ten Mike Lewis. Mike Lewis, to je skvělý Američan. Další je, jak se jmenuje, Donald Miral, to je taky Američan. Ono většina těch fotografů tak jsou Američani. Já znám ještě jednoho Itala, který fotí podobným způsobem jako já. A já nevím, jak se Luigi jmenuje celým jménem, takže teď vám to prostě neřeknu, bohužel. A takže ten fotí taky podobný plavání a podvodní hokeje a další věci. A pak je ještě jeden Argentinec, a ten je teda fantastický, jak on se jmenuje. A to jméno prostě neřeknu stejně, takže kdybyste ho chtěli vědět, tak vám ho když tak můžu pak tady Gabriela ukázat. A ten dělá teda nádherný věci ve vodě taky. Ještě co říkám, když se na ty fotky budete dívat, na ty těch cizinců ideálně, tak se vždycky koukejte na to, kde to je focený. No třeba fakt v té Americe, v té Kalifornii a tak dále, tak prostě to světlo je tam jiný. Nevím, jak je to možný, prostě to světlo tam je jiný. A jestli je ostřejší, lepší, to nemůžu říct, ale prostě tady v Čechách jsem nikdy nenarazil na bazén nebo na typ světla, který by byl úplně potom jako stejný, abych ho tam měl podobně jako oni. Takže vždycky si jako musíte říct, že i to světlo tam potom hraje nějakou roli. A dobrý je pak ještě koukat na to, jestli ten člověk používá záblesk nebo ne, protože kolikrát vidíte fotku, myslíte si, že je udělaná úplně normálním způsobem a tam je prostě ještě použitej záblesk. A tím, že já je nepoužívám, tak prostě tu strukturu té vody tam mám vidět třeba víc. A nebo to musím pak tahat víc temná, než když to jako probleskne. Tak, stačilo vám to? Nebo chcete vědět ještě něco? A já už nevím, co chcete vědět, ale to už se pak musíte opravdu zeptat. To, co ještě potom jsem říkal na začátku, čím jste hloubš, tím méně tam máte červeného spektra, takže občas i když jsem třeba maximálně jako ve dvou metrech v metru, tak ho tam občas prostě přidám. Přidám tam se červený filtr ve Photoshopu a ta fotka, když je barevná, tak prostě vypadá malinko líp, vypadá přirozenějš, tak jak bychom to vnímali my. Toto vodou to vnímáte tak, jak to je to prostě modrý. Jo, ale když pak na to někdo kouká, tak mu tam to černý spektrum tam asi jako dost často chybí. Potom, když byste se potápěli ještě hloubš nebo fotili nějaké rybičky, zvířátka a podobné věci, tak už jsou přímo červený filtry, které se dávají na foťák, anebo to už je potom v nastavení přímo. Některé ty foťáky to mají, i ty telefony, některé to mají přímo jako nastavení, jako underwater foto. A tu červenou si přidávají automaticky, když ji tam chcete mít. Když ne, a přidáte si ji sami, možná pak ještě jako líp pro vás. A nevím, jestli už netečeme do basketbalu nebo něčeho podobného, jestli netečeme Báře do přednášky, ne? Tak se mě zeptejte, nebojte se, já fakt nekoušu. Já si se vypadám, že jsem strašně... Goučka jsou skvělý. Teď jsem toho viděl fantastickou fotku. Jako. No, hele, já se omlouvám, ale prostě Instagram je strašně mocný nástroj. A viděl jsem na to krásný videa, viděl jsem na to, ono takhle. Ono to vypadá dobře, když, a oni tady Luděk nemá, bohužel, když na to koukáte na malém displeji. Musíte si uvědomit, často na ty fotky koukáte na malém displeji, když to pak dáte na něco takhle velkýho, jak je to napůl rozpadlý. Jo. Ale Goučko je skvělá věc, já jsem s tím dělal taky a vůbec bych si za to nestyděl s tím pracovat. Já bych to s ním zkusil. Je to minimálně dobrý ten začátek, člověk se o to nebojí. Je to prostě dělaný, je to vzít to do vody, může to klidně spadnout do 3 metrů, nic se tomu nestane. A vyzkoušet si to s tím, proč ne? Nevím, jestli máte s displejem. Vždycky lepší pro nějakou kontrolu, jestli se na to dá fotit. Já mám podvodní foták normálně, ale tohle, že jsem nevěděl, to Goučko, že mi tam leží. Já bych to taky zkusil. Ono to má široký záběr, to je docela zajímavý. Takže jako Goučka bych se vůbec nebál. Stejně jako se nebojím telefonu a mě je vlastně úplně jedno, na co ta fotka vznikne, hlavně když ta fotka vznikne. Asi tak. Když byste si náhodou kupovali pouzdro na konkrétní typ foťáku, tak si dávejte velký pozor. Já jsem si myslel, že Fujifilm mi nechá X-T3 tak, jak byla X-T2. A oni bohužel
držáček na popruh posunuli o 3 mm nahoru a mně se XT3 nevejde do tohohle pouzdra o ty 3 mm na jedné straně. Smrtelně vážně. Jo, takže na to, to je jediný, na co si dávejte bacha, koupit pouzdro. No úplně schválně to asi neudělali, oni to tehdy nevěděli, ani ty výrobce, ten výrobce taky netušil, protože to pouzdro je 2 roky starý. A Fujifilm to ukázal až potom, takže teď ještě Američani jako zoufale dávali dohromady nový typ pouzdra. Co je lepší, tohle je fakt jako jeden ze základních typů toho pouzdra, který se používá. Nekoukejte na to, jak vypadá, já s tím zacházím trošku jako s každou svojí technikou, pro mě je to jenom jako nástroj. Vždycky je lepší, když to nemáte takhle, jako to mám já, vzhledem na ty šrouby. Oni dělají i s klipsnama, je to jednodušší na zavření, je to jednodušší úplně na všechno. Já mě tady prostě trvá 5-10 minut, než to otevřu, než to pak zase tím šroubovákem zavřu. Nicméně, hele, na to moje focení, na to, co já s tím dělám, tak to bohatě stačí a nebojím se s tím téměř jako cokoliv fotit ve vodě nebo pod vodou. Nějaké focení doma, dcery třeba ve vaně nebo tak, tak klidně prostě používám jenom telefon. Prostě ten iPhone to vydrží, já to naštěstí, už to vím, že to vydrží úplně v pohodě. Nebo i ten Huawei, když teda ho nemáte prasklej, jako ho mám já, protože mi spadnu, tak to vydrží úplně krásně a v pohodě. Co je skvělá věc, a to doporučuji, kdybyste náhodou pořizovali něco takového, tak je tady ta spoušť. Nemusíte to furt držet, jak trouba tady, nemusíte prostě jenom... Okroužky padají. Nemusíte to prostě jenom takhle držet, ale máte to takhle a je to spolehlivý a úplně krásně se s tím dá fotit. Tohle to je do 10 metrů, je to fakt převážně na nějaký focení při hladině, pod hladinou, na to bazénový. Fotí s tím kluci i v moři, fotí s tím docela pravidelně surfaře. A je to skvělý. Oni k tomu mají potom jako nějaké prodloužení na dlouhé objektivy a podobné věci, na to já jako moc nejsem. Obecně na dlouhé objektivy moc nejsem. Teda pokud to není ta 200 pevná od Fujifilmu. Jako, ta je fakt vyňuňaná, jako, to s tím jsem fotil a to je fakt masakr. Takže já to úplně nepotřebuju, ale jsou pak nástavce, umí to zoomovat, umí to potom už jako skoro cokoliv. Kdyby mě to umělo podrbat na zádech ty nový, tak se s tím ožením a bude to možná lepší než moje žena, která mě na zádech nepodrbe. Tak, jestli chcete něco ještě k technice, na techniku se mě prosím vás ideálně moc neptejte, protože mě je technika trošku ukradená, jako co se týká techniky focení nebo nějaký nastavení foťáku a podobné věci. Já se přiznám, že pod tou vodou fotím skoro stejně, jako fotím jako na suchu na hladině. Jenom si hledám světlo. Ne, na automat nefotím, jako to ne, na automat ne. Nejsem takový ten masochista, že bych fotil na čistý manuál nebo něco podobného. Říkám, mám rád preferenci clony a pak si třeba jenom upravu nějakou korekci expozice, ale mám to prostě tak, že předem vím, co chci, nastavím si to podle toho a pak, když jako zoufale chci něco jiného, tak to potom ještě doupravím. Já jsem byl dlouhý, já už mluvím 50 minut, já to měl mít původně jenom na půl hodiny. Já už fakt víc nevím. Jestli chcete vědět něco navíc, musíte se mě zeptat. Co mám ještě říkat? Já už jsem řekl úplně všechno, Radku. Za vás to stačí. Já jsem stejně říkal, že teču do basketbalu, takže jako... Se mnou v konverzaci, jo. Aha. Já jsem se tady zůstanu na báru totiž. Protože po mně přijde Bára Reichová s Nikonem a Bára dělá krásné fotky. Mimochodem to bylo velmi, velmi skvělý, protože první, komu Bára psala, že chce fotit někoho pod vodou, tak psala mě a říkala, a co s tím mám dělat a jak to mám udělat? Já říkám, já nevím, dej to do pouzdra a foť, ne. Tak Bára to dala do pouzdra a fotila. Takže je dobrý umět se potopit, i když vy jste jako fotograf. Ale na druhou stranu, hele, ano, kolikrát stačí. A já tady tu fotku možná i někde budu mít. A
Myslím, že je tady někde hned. Jo, tato. A tohle je fotka. Já ji mám taky rád. Ale ona vznikla vlastně úplnou náhodou. Já jsem seděl na břehu. Ta holčina plavala proti mě, já jsem jenom takhle položil foťák do vody a cvaknul jsem jednou. A ono to vyšlo úplně, úplně přesně. Takže jako i takovýhle prostě, tak, takový ty lucky shots tam můžou taky občas vyjít. No. Takže nemusíte se úplně umět potápět pro to, abyste mohli fotit takhle jako pod vodou při hladině, ale když pak chcete fotit jako ze 2, ze 3 metrů, tak je dobrý jako pod tu vodu umět jít. No. Třeba tamhle Radek, tak ten si lehne pěkně na Podolí ve 3,5 metrech pod Skokanským ústkem a takhle na vás kouká a natáčí a fotí. Protože se věnuje stát. No. Já jsem to říkal už taky, že jako když se tomu potom někdo věnuje, dělá statickou apnoe nebo něco podobného, tak je to potom se jako jednodušší. Takže vy, abyste se uměli pohybovat v té vodě, ten model nebo ten někdo, koho fotíte, aby se tam umělo pohybovat taky a pak jde úplně všechno. No to mě moc neříká. Mě to přijde takový nudný. Neříkám v moři, já v moři moc nejsem, no. No, ale já bych se i v tom moři potápil stejně na nádech asi, já se znám. No, a ono potom zase v té věží hloubce člověk potřebuje ty záblesky a další věci a tahat to všechno sebou. No, není to úplně ideální. Ještě pokud vás to zajímalo, ideální je pak v té vodě mít ploutve. Já teda ploutve nepoužívám, dost jednoznačně jako proč. Ale pak se podívejte, jak jsem říkal, Mike Lewis, to je... Honíte toho plavce, přesně tak, no. V podstatě jo, a pak se s něma dají dělat prostě věci. Najděte si Mike Lewis na Instagramu, podle mě jeden z nejlepších prostě fotografů plavání ve vodě pod vodou vůbec. Ten chlap dělá naprosto neskutečné věci a fotí úplně, úplně fantasticky. A já si od něj teda jako hodně, hodně beru. Fotil Michaela Phelpse a další. No. A já přiznám se, že si od něj jako... Ne, že bych se jim přímo inspiroval, že bych ho rovnou jako vykrádal, ale některé jeho nápady... Ne, on je Lewis. On je Lewis. Jinak je to Mike 2 Swim, jako Mike 2 Swim, tenhle ten. A ten teda jako... Ten používá stejný pouzdra, jenom teda myslím, že fotí jako na Nikon a používá stejný typ pouzder a dalšího, takže tam jsem si fakt jistý, že vám říkám dobrýho člověka, který to umí velmi dobře. Bubliny, přesně, no jasně, no, to je úplně jako geniální věc, prostě bubliny a další, ono to vypadá dobře, je to efektní a lidi na to rádi koukají a nikdo jiný, vlastně nikdo jiný to moc dělat nemůže. No tohle to se dá dělat jenom v té vodě, no.